Nebude. Mávej. Mávážím. Fili, mávej, oni budou mávat taky. Za další ti mává tady, hele. Jak to roubil, že? Tak a divi, a teď pojedete největší, jak mu zamávej. No a mávej tady tomu velkýmu, hele. Tak a teď pojede ten velký ještě, hele. Úplně nakonec. Koukáš, jak jede? Zamávej, dědový.
Hele, a zamáváš ještě babičce? Pili. Pili. Zamávej babičce a dědovi. Tak.
To jsou dobrý traktující. Čau. Ty vrťáček je. Ty vrťáček, to není možný. To je mazec jako. Ty chlapka. 23 teďka už projelo. No, a ještě jsou. Ahoj! Jo, to je masakr. Ahoj! 31, no? Na to, jak jdeš na obchvat, tak tam se otáčí.